Ahoj, děti! Na straně 62 budeme pokračovat v prvním cvičení tou druhou slovní úlohou. První slovní úlohu jste zvládli samostatně. Tak zvládnete samostatně i tu druhou. Prosím, přerušte si video a samostatně vyřešte tuto úlohu. Děkuji. Nyní budu počítat já. Nejdříve si přečtu zadání úlohy. Pavlína měla 72 korun a šla na oběd do restaurace. Objednala si řízek s bramborami. Kolik korun jí zbylo? Mohla si v restauraci koupit něco k pití? Beru si pravítko, abych potrhl celou otázku, ale pozor, ona není jenom jedna. Tady je jedna otázka, tady je druhá otázka. Tak fajn, pravítko dáme pryč a jdeme se zabývat zápisem. Měla, měla, měla tady 72 korun. A teďka jídlo stálo. Aha, tak to musím sem. Do resta objednala si řízek s bramborami, ale cena tady není. Tak jídelní lístek řízek vařené brambory. Tady. Tak a stojí to 70 korun. Tak jídlo stálo 70 korun. A první otázka je, kolik korun jí zbylo. Tak znázorníme. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Dvě koruny Tому 72 měla. No a když se naobědvala, tak číšníkově zaplatila 70. Bez 10, bez 20, bez 30, bez 40, bez 50, bez 60, bez 70. jej dá, koukejte se, co jí zbylo jenom. Takže už to vidíme: 72 minus 70. Ubírali jsme jenom desítky, rovná se 9. Takže ještě si to uděláme tady, 70 a teďka mám, jo a mohl jsem to udělat dvěma deseti korunama, tak třeba někdo to tak udělal a, já, a teďka mám zase dvě možnosti, buď dvě koruny nebo jednu dvou korunu, tak já to udělám takhle, no a 70 poškrtám, 20 a 50. Tak, kolik koruní zbylo? Pavlíně zbyly dvě koruny. Pavlíně. Velké písmeno na začátku, je to také jméno. Tady se zhoupnu. Pavlíně. Pavlíně s háčkem. Zbyly, takže tamhle je tvrdé, i po B to tamhle vidím. A protože koruny tak tvrdé i zbyly, dvě koruny. Takže to máme. To první. Tu první otázku. Mohla si v restauraci koupit něco k pití? No, má dvě koruny. Podíváme se do nápojového lístku. Hm. Nejlevnější za 8 korun. Tak to ne. Tak to ne. Takže tady mohla? Tak odpovím jednoduše. Nemohla. Ne. Mo hla. Trošku strohá, jednoduchá odpověď, ale výstížná. Jenom dvě koruny. Tak, měla, takhle, takhle. Ano, Pavlíně zbyly dvě koruny, tak to máme stejně. Nemohla si koupit pití, tak tady to napsali trošku delší vě, větou odpovědí. No a vy to máte asi podobně, že jo? Tohle nebylo těžké.